Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci, který už teda strašně dlouho jsem netočila a myslím, že už je na čase zase nějaký jako po dlouhý době vydat. Takže mám tady zase nějakých pár věciček, které jsem si teďka poslední dobou oblíbila a jdu vám teda ukázat. Takže jako první tady mám suchý šampon a je to tenhle ten od Balea. Je to s vůní nějaký Fruity Dreams a voní to úplně božsky, je to taková fakt jako extrémně sladká vůně, hlavně ty broskve tam teda jako cítím, je to fakt strašně sladký, takový letní už bych tak řekla, ale voní nádherně a celý den to teda jako z těch vlasů cítím, takže se to trošku jako bije s parfémem, ale voní to fakt nádherně, takže pokud se nenavoněte, budou vám vonit aspoň vlasy a i ty provoní jako hodně. Jako suchý šampon je to teda taky super, teď jsem ho použila a dodá to tak jako i objem a takovou strukturu a nedělá bílej povlak, což mám teda jako ráda, když nemám šedivý vlasy a tenhle tento naštěstí nedělá. Pak tady mám tady to vlasový kombo a je to teda šampon a kondicioner, bylo to tomu Glens Boxu benefičním a musím říct, že je to naprosto superový. Krásně jsou potom vlastně takový jemný, lesklý a navíc nádherně voní po tom kokosu, voní to úžasně. A jsou fakt takový jako vyživený, jemný. Jako moc hezký vlasy to dělá a teďka to používám docela ráda. Už jsem, no, už budu za chvilku u konce, takže půjdu zase třeba se vrátím k milbě, ale tohle to vůbec nebylo špatný a klidně bych si to koupila znova. Jako další tady mám deodorant a je to tenhle ten od Fa. Svůní Fiji Dream, koukám, že já mám teda všechno teďka zvůní nějakých snů. A ta vůně je skvělá, jako ten melon tam ani tak úplně necítím, i když jako v tom obalu je teda nakreslený, ale melon tam vyloženě necítím, je to taková sladká ovocná vůně a jako deodorant funguje naprosto skvěle. Celý den vydrží vonět, kdykoliv třeba takhle prostě zvednu ruce, tak voní a je to nádherná vůně, takže doporučuju, opravdu super a koupím si určitě další, protože tohle je must have. Pak tu mám rtěnku a je to tahleta od E-Style, kterou jsem teďka po dlouhé době vyhrabala ze svých útrop kosmetického stolečku. Voní taky docela hezky a je to taková růžovo-červená barvička a je super. Teď mám na rtech, je taková letní, jarní, taková fakt příjemná, že by mohla slušet skoro každému a je to teda 0,3 Violet Raspberry. Ten obal teda jako je hrozný, to teda jo, ale rtěnka sama o sobě je superová. Jako další tady mám věcičku, kterou jsem si oblíbila absolutně a už nehodlám měnit. A je to pomáda na obočí od Freedomu. Je v takovémhle kalíšku teda. Produktu je tam fakt hodně, takže myslím, že vydrží strašně dlouho. Spíš si myslím, že dřív vyschne, než jako ho spotřebuju a budu se pak muset koupit další. Toho jsem hledala něco, co by mi na obočí vyhovovalo a nemělo takový ten odstín do oranžového, což úplně nestáším a tahle toto naštěstí nedělá. Už jsem na ní psala teďka i recenzi na blogu a můžete tam rád vidět tak jako fotky. Na obočí ho mám vždycky, krásně mi barevně sedí. Seděl mi i k tmavým vlasům, když jsem toho nanesla víc a sedí mi teď i k těm světlejším. Takže naprosto super produkt a mám ho v odstínu teda Ash Brown. Jako další tady mám korektor a je to tenhle ten kamufláž od Catrice, který si všichni hrozně chválí a já ho teda chválím taky, protože je skvělej. Má takovou zvláštní konzistenci, že je zároveň hutný, ale zároveň to prostě na té pleti není poznat. Dneska ho mám vlastně místo make-upu. Mám ho jenom, prostě jsem ho rozetřela houbičkou jenom na bradě, na čele, pod očima a tak dostracena. A make-up jsem vůbec nemusela použít, krásně kreje a zároveň vypadá přirozeně. Tenhle odstín mi sedí asi teda jako nejvíc, je to 020 Light Beige a je super, má takový ten klasický pěnový aplikátor. Zároveň hezky voní, zase
tomu musím čuchat, já miluji vonivý věci a tohle voní hezky a splňuje to všecko. Celý den to vydrží, nikam se to nehne a vypadá furt super. Jako další tady mám paletku a já teďka snad ani jinou nepoužívám a je to teda paletka od Petry Lovely Hair Makeup Revolution a to je prostě nejlepší paletka za poslední dobu. Opravdu tam najdu na každodenní líčení i na nějaký takový to divočejší líčení. Ty stíny jsou suprový. Ježiši, teď jsem se do toho hrábla. Dobrý, vidíte, jak jsou pigmentovaný. Ty stíny jsou krásně pigmentovaný, hezky se s nima pracuje, vydrží celý den, nikam se nehnou, ani nějak extra neprášej, nevopadávej potoko a ty barvičky jsou zkrátka úplně nádherný. A ta paletka vůbec je strašně hezky provedená, moc mi líbí a jsem ráda, že to není zrcátko, že nesnáším takový to upatlaný zrcátko, který stejně já nepoužívám. Takže to mi tam opravdu nechybí a jsem ráda, že tam není. A ta paletka je vážně nádherná a na každodenní líčení i na takový to třeba hravější. Takže tohle je naprosto skvělá paletka na všechny příležitosti. Mám to předposlední věc a to je tenhle ten difuzér, je teda z Nanu Nana a máme vůni papája. Je to takový hezký, docela designový kousek, ta lapička je hezká, tady s tímhletím, s tou nálepkou, s tou kytičkou a voní úžasně, teda jako docela rychle ubejvá, máme ho, no, 3 týdny a už je půlka skoro pryč, ale voní hezky. Není to tak, že by provonil opravdu celý ten pokoj, ale když se kolem toho projde, tak to tak jako zavoní, ale tak příjemně a ne nějak v tíravě, že by to přebylo úplně všechno, určitě ne. Je to taková fakt jemná, taková svěží, sladká vůně a není žádná taková omamná, opravdu provoní jen tak jako lehce, když kolem teda projdete a docela to jako snižuje takový ty pachy, co tam přijdou třeba jenom ze smažení a tak, co projdou třeba do obýváku, máme to teda v obýváku a trošku toho neutralizuje. Je voní moc hezky, tak pak třeba zkusíme ještě nějaký další. No a mám tady poslední věc a tou je tohleto kafíčko. Jsou to tady ty kapsle do Dolce Gusta. Jsou to tyhle ty kapsle do Dolce Gusta. A je to konkrétně kafíčko Flat White, který jsem si teďka strašně oblíbila. I ta barva jako mentolová, to je nádherný. Nebo taková, no mentolová, to už není moc mentolová, to už je taková skoro tyrkysová. Ale no, co už. Tohle je kafe přímo pro mě. Já mám ráda prostě kafe s mlíkem. A tohle je takový jemný, mléčný kafe právě. Takový smetanovo mléčný. Hrozně dobrý. Že to není takový to zabijácký. Ale právě se to už jako mísí s tím mlíkem nebo smetanou a je to fakt jako, to je špica. Takže Flat White, kdo jste nevyzkoušel, tak určitě vyzkoušejte, výborný kafe. No a tohle to už je teda celý video, když tak mi napište do komentářů, jaký jsou vaše oblíbené věci, co třeba bych mohla vyzkoušet. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!